Mňam, rohlík. Ne, rostaj. Mňam, rohlík. Zajíme to s kamarády, zajíme to kámo, jo. Mňam, rohlík. Zajíme to s kamarády, mňam, rohlík. Zajíme ten hnus. Vítáme vás u dnešní Mňam Mňam Challenge. Jak vidíte, tak tady máme připravený normální jídelní stůl, kde se nám objeví nějaký jídlo, který nevíme, co je. A to budeme muset podle toho, co se vytočíme v kole štěstí, s ním musíme udělat. Takže buď sněz, přičuchni, olízni a tak dále. Potom tady máme připravený rohlík na zajezení a pití na zapití. Tak jdeme na první jídlo. Co to je? No, vypadá to dost zajímavě. Nejdřív mi to připomnělo sýr, ale... No. A nebo ten... Počkej, jak se to jmenuje? To, co má rád taťka. Já vím co. Marcipán. No, když... No, vypadá to jako kostička marcipánu. Takže si jdu za taťka. Ale marcipán já nemám ráda. Budeme doufat, že to není marcipán. Takže Bára, přenechej! Jo! Přenechej! Jo! To není fér! Tak to je dobrý. Ježiš. To já si myslím, že to je marcipán. Nebo to není marcipán? No já nevím. Je to marcipán nebo ne? No tak to sněz. Jako není to úplně strašný, ale nechutnáme to. A chujky. Myslím, že tohle stačí, už jsem snědla dost. No dobře. Fuj. Tak, zatoč si. Prosím, přenechej. Ne. Olízně. Fuj, ale aspoň, že to nemusím sníst. To je v pohodě, vůbec skoro nic jsem necítila. Co to je? Trošku mi to připomíná vaječní. Přesně. Ale to bych asi neměli. Ale... Ježiš. No nějaký. Nebo nějaký džus? Ananasový džus, no nic takového. No tak toč. A tam není přenechej. Olízni. No tak to moc nejde. Co to je? Počkej, jestli není to otevřený. Otevřeno. Jo, otevři pusu. Báro, co to je? Báro. Ne. Ježiš, Báro, co to je? Fuj. Víš, co to je? Je to něco strašně fuj. A chutná to spíš jako nějaký čus, nebo spíš jako nějaký. Chutná to jako pepř. Pepřovej čus. Přišli jsme na to. Fuj. No tak já rtočit. Sněz. Takže vypij. Ale to nevypiju celý. Nevypiješ. Ježiš, tak co to je? Fuj. To je pěkně nechutný. To je strašně hnusný. Cože? Co to je? To je želé. S něčím. Vypadá jak nějaká šunka. Jo, šunka, ale je to... Šunka, tam uvnitř je nějaký salát. Co? Miluji kukuřici. No, to je nějaká směs, na tom je nějaká šunka, tam je žele. No, fuj. Tak ale teda... to bude vošklivý. Jo, jenom přičichni, tak to teda fakt není fér. Cítíš něco? Ježíš, já se bojím. Zase jo, směs. Ježiš, a jak mám jako jíst?
fuj, teda vypadá to dost vošklivě. Fuj! Ta kukuřice spadla. Náhodou. Náhodou to není tak hrozný. Co to? Není to lékorka? Nebo černý pendrek? Aha. Černý pendreky nesnáším. Fuj, no tak tohle už vážně jako mozek vypadá. Podle mě to bude nějaká sušená, nějaká něco z mandarinku. Ono to je mokrý, fuj. Nech mě být. Tak si vytoč. Sněz. Bolí. No. Ale tam bylo přenechej, tak to nikdy dělá. No šup. Jsi to chytně, ne? Nechci? Ne, nebo si to, no já si to vidličku napíchnu. No, rajče! To je docela dobrý. Docela dobrý na to, jak to vypadá hnusně? No, tak to je hodně dobrý. No, já jdu točit. Přičichni! Tak, počkej. Tak já přičuchnu tvoj, když máš takhle napíchnutou. Fuj, le, smrdí to teda hnusně. Fujky. Zombí ruka. Povíš pravdu nebo raději splníš úkol? Úkol? Tak udělej ubíra. Před zombí rukou se nikdo neschová. Co si vybereš, když na tebe ukáže sněz plátek citrónu? Zombí ruka. Střeštěná hra pro celou rodinu. To nevím. To vypadá nějaká přesná dávka nebo co? Co to je? První mrkvička, takže to asi bude takový vodový něco. No, zmrkví. To nějaký. No, tak fuj. Tak toč. Dobře. Tak ale tady to bych možná i jako snědla. No a zrovna to mám přenechat. Ne. No, to dáš, to je dobrý. Jako, neřekla bych, že to je úplně dobrý, ale jako není to ani úplně hrozný, jako dá se to. Teda, že bych takovouhle přesný dávku chtěla jíst, tak to teda nechtěla. Tak já třeba ochutnám. A co já? Směs. Víš, já to mám opravdu těžší a to je opravdu ten no, neber. Mně to chutná, to je dobrý. Jo, není to špatný. Tak, po třetí. Fuj, to je ten hnusnej sír. To poznám na první pohled. To je jasný. No, fuj, já tam vidím tu plíse na tak tom toč. Tamtu. Fuj, prosím, nesněs. Prosím. No to si děláš srandu. Sněs. Fujky. Očky. Odu? Rohlík? Nechceš rohlík? Ty si řekneš, že ho nechceš. No tak jaký první dojmy, šup, povídej. Na chuť je to dobrý, ale na polknutí já to teda pěkně, fuj. Dobře, takže to má dvojí chuť, jo? Mhm. Dobře, tak já točím. Jo! Yes. Nebo nejedem to tam celý. Asi tak. Fuj. To není tak špatný do pusy. No, ale potom na spolknutí tě to také kople. Oh, a jo, no, že jsi to říkala. Jaká ryba. Fuj, ne, že to nejsou takový ty z té konzervy. Ne. No tak jestli jo, tak to jídlo uvidíme Fidličku. Znova, to, co jsem teď jedla. Prosím. Ne. Fuj. To máš klivý hodně. Strašně. Tak já jdu točit. Ne, přenechej! Poprvý přenechej, jo! Já mám radost. Vem vodu a rohlík, jo? Počkej, ale ne, že mi to tam budeš rvát jak minule.
první pomoc. Tak tohle. Šup, šup, šup. Lej to do sebe, lej to do sebe. A rohlíkem to zajez. Šup, šup, šup. Dělej. Tak to je odporný. Jak to chutná? Úplně. Jak to chutná? Nevím. Chutná to prostě úplně strašně. Oj. Já asi ani nebudu ho chutnat. No tak. Na první pohled to vypadá jako čiková dobrutka. Přesně, jako nějaký psí. Jo. Tyčinky. A na druhý pohled? Jako salám nějaký. Jo, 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 přesně ten, víš, jaký ten, co nám kupuje mamka takovej. Jo. To jsou takový pipipipipiu. Tak takhle to vypadá. Mám to. A je to tyčinka no. Trusy. Ať tam je směs. No tak. Je směs. Jo, přenechej. Přenechej. To je dobrý. Já bych to taky docela chtěla ochutnat. Tak uvidíme. To je výborný. Cože? Počkej, ne, já jsem to chtěla ochutnat. Taky. Jinak je to fakt vynikající. Pěkný, ale ne celou, prosím tě, jo? Já si to potom budu dávat do pusy, dobře? Tak si zkusíme dát ještě tady z toho. Co to je? To vypadá kakao. Kakao, káva, nějaký teč. Z kořice možná. Točíme. Přenechej. To je škoda. To možná ochutnám. No tak vydrž. Kousíček. Tak. Co to je? No nevím, podle mě to nemá chuť, ale dobře. No, takhle velkou ne. No vidíš. Už to cítíš, jo? Jo, už to cítíš, jo? Přenechej! To je teda hodně. Ale já to, jsem... To je o trošku větší dárc. Cool. Je to odporný, opravdu to je odporný, hrozně. Doufám, že jste si tohle video s náma užili. Byla to fakt velká sranda, ale na druhou stranu to bylo fakt hnusný. Některý ty jídla, blé. To bylo hrozný. Nechápu, jak to někdo může jíst. Tak se uvidíme příště, mějte se hezky. Ahoj! Mňam, mňam, rohlík, zajíme to s kamarády, mňam, mňam, rohlík, zajíme to hned.